Okay. There's River of Life starting on 4. Okay. 1, 2, 3, 4. There's a river. Right, camp song. Okay, on 4. 1, 2, 3, 4. It is melody. Worked out pretty good. Okay, faith is what we must have. Danny, did you get that sheet music? Yes. Yeah. You got a couple of copies, so hopefully everybody will have that then as well. Okay. Could we have another strum of the F, please? Okay. On 4. 1, 2, 3.
fantastic. Right, 680. You might not have it in the book, but Danny should have brought you a sheet. Yeah, you got it there. Okay. It's a really nice song. We can sing it again then. Can I have the words here? That would be really handy. Started on a 3, after 3. Okay. 1, 2, 3. It's time for the testimonies. Okay, let's ask our sister Reka. Yeah, there we go. Sorry. When Dan came to me this morning, I was like, Šel dneska ráno, tak jsem si říkala, určitě tady ještě někdo. Jsem moc vděčná, protože Bůh mě vyzvednul z tohohle světa a dal mě do Pavla mě zachránila. Takže o to, když jsem byla malý dítě, tak jsem vždycky přemýšlela o Bohu. A prostě, když mě byly 3-4, tak jsem začala prostě věřit v Boha. Prostě to ke mně tak přišlo. A Bůh byl vždycky můj nejlepší kamarád. Když jsem chodila do školy nebo v rodině, když jsem si hrála s hračkama, tak Bůh vždycky byl
byl zapojený. A věděla jsem, že Bůh je 100% dobro. Slyšíte to? A věděla jsem, že Bůh je perfektní a cokoliv, co se mi stane, tak můžu jít k Bohu a že on mě pomůže. A tohleto mě dalo hodně sílu, když jsem šla životem, když se věci stávaly. Moji rodiče neměli moc dobrý manželství. Měla jsem sestru, která umřela, když jí bylo 22. A potom, co umřela, tak se stala hromada věcí. Nevím proč. Je to pro mě tak emocionální. Promiňte. Jsem emocionální, protože jak dobrý je Bůh. Nikdy jsem si nezasloužila takový život, jaký mám teďka. Nebyla jsem proto dost dobrá. Když mě bylo 22, tak jsem si uvědomila, že Bůh mě vždycky dal všechno a byla jsem za to hodně vděčná, ale nikdy jsem Boha jako pořádně neznala a to mě vadilo. Věděla jsem, že život nedává smysl, když neznám Boha. A když mě bylo 22, tak jsem začala číst Bibli. A Bůh mi ukázal svoje slovo a četla jsem Bibli a byla jsem hodně ohromená tím, co jsem četla. Chtěla jsem být jako Ježíš. A modlila jsem se k Bohu a říkala jsem, ukázal jsem toho hodně, ale ještě mi něco chybí, ukaž mi, co mi chybí. A jednou úterý jsem potkala jednoho bratra na ulici a on mě zvěstoval a řekl mi o křtu a Duchu svatém a to jsem byla šťastná, že jsem tohle slyšela a tak jsem přišla na shromáždění. Modlila jsem se za Ducha svatého a promluvila jsem v jazycích, ale o tom jsem nikdy neslyšela mluvit v jazycích, takže to bylo pro mě takový šok trošku, ale byla to úžasná zkušenost. Měla jsem hnedka pokoj v srdci. Bylo to jako kdybych byla v tmavém pokoji a jak jsem třeba Ducha svatého, tak najednou se otevřely okna a dovnitř pustilo hromada slunce. Dala jsem se pokřtít, plný ponoření do vody a Bůh hodně změnil můj život. Pamatuji si, že český kemp byl můj první kemp. Bylo to pro mě trošku zvláštní, takovýhle shromáždění lidí. Nikdy jsem předtím takovou skupinu nikde neměla. A když jsem viděla ty lidi, tak jsem viděla ohromená. Říkala jsem si, jo, Bůh to je něco jiného, ale pokud jsem viděla shromáždění, jsem viděla, že tohle je moje rodina, že to... Modlila jsem se na českém kempu, na svém prvním kempu. A říkala jsem, tohle je opravdu jiný, než jsem čekala, budu muset úplně změnit svůj život. Nemůžu se vrátit domů a víc svůj život tak, jak jsem ho žila doteď. Začala jsem číst Bibli a četla jsem tam nějaký verše, které pro mě byly opravdu odpověď. A věděla jsem, že musím zůstat ve shromáždění. To bylo 2007, kdy jsem přišla do shromáždění. Nebo možná víc. Od té doby chodím v Bohu. Hodně věcí se mi stalo v mém životě. Nemám moc času, protože jsem půlku svědectví probrečela. Ale jsem moc vděčná. Byla to hodně velká změna. Za těch 18 let hodně bratrů a sester mě viděl, jak se měním. Dělala jsem hodně špatných rozhodnutí, ale Bůh si mě pořád ponechal.
A můžu nad tím jenom žasnout, říkám si, Páň, před několika lety jsem se třeba tady ještě necítila tak pohodlně, ale teďka prostě vidím, že to je moje rodina a že tady cítím se s bratrem a sestrem jako doma. A je to hezky vidět na sobě, jak jsem se změnila. Jsem teďka vdaná a jsem za to moc ráda, že mám muže, který opravdu miluje Boha. A to je po Duchu Svatém můj největší takový dárek, zázrak. Můj manžel mi hodně pomáhá v mé cestě. A je proto, že mám hodně nedostatků, ale snažíme se spolu s mým manželem chodit v Bohu, v Duchu Svatém. A jsem opravdu ohromená jeho plánem, tím vším. Amen. Dobré ráno, já jsem Angelík, jsem z Rotterdamu v Holandsku. Říkala jsem Danovi, proč dneska musím dávat svědectví, ale jenom děkuji Bohu, že mám vůbec svědectví. Pro mě to začalo v roce 2000, když moje máma mě poprosila, abych s ní šla do nějaké církve, tak jsme šli do letnického kostela. A tam jsem slyšela, co Ježíš pro nás udělal. Naučila jsem se všechny příběhy o Ježíšovi. A tam jsem slyšela, že Ježíš za nás šel na kříž a tak ten den jsem dala svoje srdce Ježíši. Několik měsíců na to jsem se dala pokřtít. Někteří lidi v té církvi mluvili v jazycích a to se mi líbilo, ale nikdo mi to nikdy nevysvětlil. Po jednom roce asi chodím do té církve, jsme všichni jeli do Ameriky pro nějaký ženský něco. Prosili, říkají tam, ženy tam jakoby dávali slova a poprosili i mě, abych tam chválila slova a v tu chvíli jsem začala mluvit v jazycích, když jsem byla vepředu a povídala jsem. Myslela jsem si, že jsem dostala Ducha Svatého, když jsem se dala pokřtít, ale tohle byl až ten moment. Já jsem moc ráda, že jsem jako obdržela, když jsem začala mluvit v těch jazycích. Manželka toho pastora jednoho, tak jsem šla za ní a řekla jsem jí, můžu mluvit v jazycích? A ona řekla, jo, já tě slyším. Dlouho jsem v té církvi nezůstala, protože najednou se mi zdálo, že se mi jako otevřely oči a viděla jsem všechny ty věci, co dělají špatně, tak jsem začala číst Bibli, abych zjistila, co to je, teda jak je to má být dobře. 3 roky jsem pak nechodila do žádné církve, modlila jsem se k Bohu a říkala jsem, chci chodit do nějaké církve, abych se mohla cítit dobře. Byla jsem pozvaná do 2 církví, jedno bylo společenství Obrody, jedna byla další letnická nějaká, tak jsem šla do společenství Obrody v roce 2005, proto to bylo zrovna, když koupili halu v Rotterdamu a zrovna to bylo všechno jako v rekonstrukci. A když jsem tam byla, tak jsem si říkala, tady asi Bůh není, to je, protože se mi zdálo, že jsou až moc klidný tyhle lidi, tak jsem si říkala, tady Bůh asi nebude. Pro mě to bylo moc takový tichý. Tak jsem se rozhodla jít do toho letnického kostela a tam bylo tančení a všechno možný. A tam jsem zůstala 7 let. A tam uvědomila jsem si, že jak moc jsem se snažila sloužit Bohu, jak
v tu chvíli, kdy jsem třeba tančila nebo to, tak na shromáždění, tak jsem si myslela, to jsem byla hodně šťastná, říkám si, jak chválím Boha, ale jak jsem se vrátila domů, tak se mi zdálo, že mám úplně prázdnotu a nebyla jsem šťastná. A přišla pak za mnou jedna paní a začala se mě ptát na různé otázky, jak jsem si říkala, tak já tyhle otázky odpovím z Bible a začala jsem hledat verše v Bibli a začala jsem zase zjišťovat různé věci z té církve, co dělají špatně, že to dělali spíš na odiv, než jako pro Boha. A když jsem byla v tom letnickém kostele, tak vždycky někdo přišel dopředu, teď něco řekli a pak šli domů a zase byli všichni takový jako prázdný, smutný. Tak jsem začala zjišťovat, co Bůh pro nás chce. Měla jsem půst a modlila jsem se, abych mohla nový začátek mít nějaký. A byla jsem znova pozvaná na jednu oslavu kamarádky a ona byla ze společenství Obrady a já jsem věděla, že na té oslavě tam budou lidi ze společenství Obrady a že mě budou chtít zvěstovat, tak jsem si říkala, jo, řeknu, že jsem pokřtěná, že nechci nic slyšet. Ale když jsem tam přišla, tak za mnou nikdo nepřišel, aby se mnou mluvili o Bohu. Protože jsem zvykla, že za mnou lidi chodí a furt říkají něco o Bohu. A pak začali mluvit o jednom problému nebo o jiné otázce, co jsem měla. A začali to diskutovat. A já jsem se zeptala, proč vy tohle říkáte? A oni říkají, ne, tohle to je napsané v Bibli, všechno, co říkáme, ukázali mi verše v Bibli. A tak jsem se s nimi začala hádat. A zeptali se mě na otázku, jestli se Ježíš vrátí zítra, půjdeš do nebe? A jsem nemohla říct jo, protože jsem sama jako nevěděla. A pak jsem byla dost pokořená, tak jsem šla s nima do shromáždění. A teď pak jsem dostala pokoj od Boha. A to bylo to, co jsem nejvíc hledala. A tohle se stalo v nějakou sobotu. Pak jsem se dala pokřtít znovu a začala jsem nový život s Bohem. A jsem moc vděčná, že mi Bůh dal potvrzení o tom, kdo jsem. A teďka můžu jít skrz všechno a vím, že Bůh je vždycky se mnou a můžu Bohu děkovat. 38 vteřin. Vdala jsem se za Tonyho, nikdy jsem nevěděla, že se vdám. A Tony je z Iráku a já jsem říkala, no nejedem do Iráku. Máme 2 děti, jsou taky pokřtěný a mají Ducha Svatého. A jsme moc rádi být, že jsme ve shromáždění a můžeme poslouchat svědectví od bratrů a sester. Nejenom v Holandsku, ale i v Česku a v Maďarsku a můžu jenom Bohu děkovat za tenhle nový život. Amen. Budeme mít písničku a pak bude přijímání. Hymna. Hymnus, ne hymna. Get ready to give out the communion. We have a... Okay, there we go. We're going to start it on the after 3, okay? 1, 2, 3, yeah. Amen.
into the communion time now. So our brothers are going to come round and give out the communion. I think for your convenience, you can just stay seated at this point, and we'll stand up a little bit later. Okay, ready? After 2, 1, 2. Oh Lord my God.
thank you, musicians. You can take your seat. And now, musicians are going to take their seat. We're going to take also the elements themselves. Let's just take this time to open the meeting with a word of prayer. Okay. We'll get our brother, let's stand up for this then, and let's get our brother Chani just to ask the Lord's blessing on this meeting. Hallelujah. Praise the Lord. Lord, we're just grateful that we can be here in this meeting, Lord. And we can be in unity and serving you, Lord. And we just want to thank you for this wonderful camp that is behind us and the wonderful meeting that is ahead of us, Lord. And then we just want to ask you to bless this meeting as we open your word and want to learn from you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So we'll be taking the Lord's body and his blood in just a minute. But just before we go there, I just want to read quickly from Psalms 22. It'll take you to Calvary. So if you want, you can close your eyes in reflection, or you can just think on the Lord at this point. It's Psalms 22, verse 11. Be not far from me, for trouble is near, for there is none to help. Many bulls have compassed me, strong bulls of Bashan have beset me round. They gaped upon me with their mouths as ravening and a roaring lion. I am poured out like water, and all my bones are out of joint. My heart is like wax, it is melted in the midst of my bowels. My strength is dried up like a potsherd, and my tongue cleaveth to my jaws, and thou hast brought me into the dust of death. For the dogs have compassed me, the assembly of the wicked have enclosed me. They pierced my hands and my feet. I tell all my bones. They look and stare upon me. They part my garments among them and cast lots upon my vesture. But be not thou far from me, O Lord, O my strength. Haste thee to help me. Deliver my soul from the sword, my darling from the power of the dog. Save me from the lion's mouth, for thou hast heard me from the horns of the unicorns. I will declare thy name unto my brethren in the midst of the congregation. I will praise thee. Ye that fear the Lord, praise him. All the seed of Jacob, glorify him and fear him, all ye the seed of Israel. We're here today. We're here today to remember this act which Jesus Christ gave for us. The Bible tells us to examine ourselves at this point, as it says to fear the Lord. So we know that although we just right now we're maybe thinking of Calvary, and of Golgotha, but we know that Jesus Christ, he rose from the dead and he ascended into heaven, bringing victory, and that's also what we're remembering at this time. So right now I'd just like to ask Matthew Robin if you could ask for the Lord's blessing on the bread. Hallelujah. Praise the Lord. Lord, Heavenly Father, this is a precious time for us now. Not a time like any other in our week. A time that we put aside because we know that your Son Jesus requested us to do this. Because we never want to forget. We always want to bring to our remembrance again and again how precious it is that a man would come, a man that we could even say we don't know who he was, we never met him personally, yet he said he would die for us and take upon himself all of our sickness and all of our sin. He just asked that we remember it and walk accordingly and live accordingly, that we examine ourselves, that we are living a life that indeed gives him glory. So we do that now. We examine ourselves. We think about our own life, our actions, our discussions, our conversation, our thoughts, because we want to give you glory. We want to glorify the Father in the sacrifice of the Son, Jesus Christ. As we're eating this bread, we know that by his stripes we were healed. We have that eternal promise, a promise that is true and faithful, that we put our trust into this day and every day of our lives. And those of us that are sick,
whether it's physically or mentally. We know that we need you, Lord. We need your healing power. We turn to you now and we put our trust in you. Our trust that you give us that victory, not only for ourselves, but so that in that as well your name be glorified and lifted up among all people, that all people can see your shining light through us. Lord, bless this bread to us now, this time of remembrance, as we celebrate your sacrifice. We thank you for it, Lord Jesus. We give you glory in it. Bless us now, we pray, our mind, our hearts, our thoughts, indeed, in all things, as we examine ourselves and we give you the praise and glory. Thank you, Lord Jesus, for the victory. Hallelujah. For I have received of the Lord that which I delivered unto you, that the Lord Jesus did the same night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he brake it, and he said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. Let's do that now. Let's take the bread and just have a quiet moment of remembrance of the Lord. Okay, and then we'll also ask Arno if you'll ask the Lord's blessing on the cup. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord, we thank you, Lord, for the opportunity that we have today, Lord, to stand here and we remember the sacrifice that your Son Jesus Christ has done for us, but also to remember that you, his Father, was willing to sacrifice your only Son for us, Lord, so that we can be righteous in your eyes today, Lord, through the Holy Spirit, Lord. Lord, we thank you for this opportunity again that we can have, that we can remember, and that we can truly value the sacrifice that has been made, Lord. We want to ask your blessing on this element today, Lord, as we take it, Lord, in the name of your Son, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. After the same manner also he took the cup when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me. Let's drink now to the Lord's remembrance. Hallelujah. All the people said, Amen. Right, now we're going to go into the spiritual gifts. We're all very well acquainted with what the spiritual gifts are. We are now going to be spoken to by the Lord Almighty through the mouths of his prophets. We'll have 2 or 3 people operating the gift of tongues, followed by interpretation. And then after that, there'll be the gifts of prophecy, of course. It's all written down in 1 Corinthians 14, and this is something which we do in our meetings on a regular basis. So we're looking for a minimum of 1 and a maximum of 2 gifts in Hungarian, a minimum of 1 and a maximum of 2 in Czech, and then the rest will be in English, apart from, of course, if it's in tongues. Right. So let's look to the Lord and let's operate the spiritual gifts now. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Yea, my children, I've called you out of this world. You were a generation of people without a way or without a
way to go in this life. You didn't know where your life was leading you, my children. And I call you unto me, and I gave you a home. I made you a part of this people which you see around yourself, my children. And I've created you anew and given you a new life through the Holy Spirit, my children. And don't underestimate the power of this rebirth which you've been given, and how great it is, my children. I know that you know your Savior on a personal level in a way that this world cannot comprehend, my children. And this is a great and marvelous gospel which you can go out and tell those who are around, my children. Hallelujah. Praise the Lord. Farmer knows what to do and when to do. He organizes his time, he organizes his actions so that the field can prosper, the crops can grow. He knows the time of harvest, he knows the time to work. He gets up early in the morning and just does the job, what needs to be done, says the Lord your God. At the end of the day, he is thankful to me for another blessed day, says the Lord your God. So says the Lord your God, if you want to see fruit in your own lives, take an example from a responsible farmer, says the Lord your God. Your heart is also a field. What do you plow in it? What good seeds do you plant in it? Says the Lord your God. Is it based on my word, or is it based on your feelings, on your emotions, on the things which people expect from you, people around you, maybe your family or this world, says the Lord your God. And it doesn't work, says the Lord your God. There's no good fruits from that. But if you plant the good fruits, the good seeds, and you work hard, your mouth will run over from blessings, says the Lord your God. You will be a source of inspiration for others, says the Lord your God. You will be led by my Spirit, says the Lord your God. And the same is in your assembly, and the same is likewise if you want to see revival, says the Lord your God. Take an example of this responsible farmer, says the Lord your God, who makes a plan, who knows what to do. He doesn't wait and see and only pray that the crops will yield themselves, says the Lord your God. He does something for that. He makes the ground good. He plows. He brings water in time of drought. He leads up the rain if it is too much. The hails to protect the crop, says the Lord your God. Don't sit down on your chair and pray and read your Bible the whole day and expect to have revival in your fellowship, says the Lord your God. Make a plan, says the Lord your God. You have lots of inspiration heard, which the mysteries about me, which you can reveal and share with people around you to inspire them to get things moving, says the Lord your God. But first, make sure your heart is right with me, so I can lead you, says the Lord your God. Pray every day that I will help you to fulfill my plans, says the Lord your God. That I will lead you on the right path to the right people, says the Lord your God. But you have to open your mouth, says the Lord your God. You have to speak, you have to think, use your instrument which I've given you, says the Lord your God. Your heart, your mind, your soul, your body, everything is for me now. So use it in my service and everything will grow and the fields will be are ready to harvest. So says the Lord your God. Hallelujah. V každém vztahu, děti moje, musí být zapojené obě strany. Když máte přítele, děti moje, tak každý z vás musí být ten, kdo dává i kdo bere. Ale nemůže být jenom jeden, který bere. Děti moje, tak je to i v manželství. Když máte partnera v manželství, muže nebo ženu, nefunguje to tak, že jenom jeden bude dávat a druhý bude jenom brát.
musí to být oboustranné, děti moje. A zrovna tak, když máte vztah se mnou, se svým Bohem, nejde to, aby vy jste jenom žádali a já vám dával, ale tento vztah musí být oboustranný. Vy musíte je nejenom brát, ale vy musíte i dávat. Dávat z toho nejcennějšího, co máte, ze svého času, děti moje. Dávat, děti moje, z radosti, ne z povinnosti, z radosti a z lásky. A to je to, co já po vás chci, aby náš vztah fungoval, musí to být oboustranné. We'll have the gifts of prophecy now. Hallelujah. Praise the Lord. The Lord says that no one is ruled over you, that if you follow me, and I give you to the peace, that love, and the spirit, and my words, etc. Be a gold and the silver vessels, don't be like the waste plates, then I could serve you in the world, says the Lord. Igen, azt mondja az Úr, kérdezem tőle, gyermekem, milyen lesz az az építmény, amelyre a mestere éppen csak ráveti a tekintetét a tervrajza. Igen, mondom neked, tele lesz hibával, hézagok lesznek, nem fog stabilan állni. Igen, mondom neked, gyermekem, ma nekem megvan az én tervem, az az én akaratom, hogy annak része legyél, de azt mondom neked, rajtad áll, hogy mennyire tanulmányozod az én nagy tervemet, mondja az Úr, igen. Éppen csak rávetsz egy tekintetet, vagy nap mint nap tudakozod azt, hogy mi az én akaratom, gyermekem. Igen, azt mondom neked, hogy ha lélekben akarsz járni, amit én kérek tőled, minden nap el kell döntened, hogy te tanulmányozod az én tervemet, hogy része akarsz lenni ennek a tervnek, mert ennélkül, az elhatározás nélkül, igen, foghias lesz minden, amit teszel. Ezért azt mondom neked, gyermekem, csodálatos az én nagy tervem. Igen, érdemes azt tanulmányozni. Én akarom, hogy annak része legyél, de ma döntsd el, hogy mit akarsz, gyermekem. Akarod-e követni az én csodálatos tervemet, és akarod-e azt, hogy gyönyörködjél abban nap mint nap, és minden nap ebben akarsz-e bővölködni, mondja az Úr. Says the Lord your God, when John the Baptist was out and he was preparing the way for my son Jesus Christ, says the Lord your God, what did they say about him? A reed shaken in the wind, says the Lord your God. And with my son Jesus, with his example, says the Lord your God, he stayed the course as well, says the Lord your God. That example for you, a daily example to take into your heart, says the Lord your God. As you see these days, it's turmoil, says the Lord your God. Out in the world, there's a huge storm politically rising, says the Lord your God. You're warned of these things. You have the examples in my word. Even though what happened to my son Jesus, it brought a great victory. And this is why you stand here, says the Lord your God. So will you hold the course, says the Lord your God? Can you be like Joseph, says the Lord your God? That no matter what comes across your path, that you will hang on to your God, says the Lord your God. Or will you waver this way or that way, with the thinking of the masses this way, or the thinking of the masses that way? Says the Lord your God, it has to be my son Jesus, who is my word, says the Lord your God. That must be the one that you follow, says the Lord your God, every single day of your life, because then you will be able to hold the course, says the Lord your God. Then you will have victory. It's like it is written in my word, O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Because these things could not hold my son Jesus. He overcame them because he held the course of me, says the Lord your God. He held to my word, says the Lord your God. He is my word, says the Lord. So hang on to my word every step of your life and every day until my son Jesus Christ returns. So speak the Lord your God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Okay, you can take a seat. At this point, we're going to hand over to Pastor Ben for the talk, all the way from Rotterdam.
Okay, praise the Lord. Maybe before... Než začneme, tak bych možná chtěl poděkovat pastoru Oldovi a týmu z Českého shromáždění za organizaci tohohle kempu Maďarům a Holanďanům a Angličanům, že přijeli. Jsme rádi, že jste tady všichni. Takže děkujeme. Vím, že co to obnáší za práci, že aby jsme tady mohli mít takový kemp, jako máme. Doufám a modlím se za to, že si vážíme toho kempu, který máme, tak, jak můžeme, abychom že neodcházíme s tím, že říkáme, postel byla tvrdá, byla vedro, jídlo mi nechutnalo, ale že odcházíme s tím, že jsem se něco naučil, slyšel jsem úžasné svědectví, potkal jsem nový lidi a doufám, že se na tohle podíváme jako na speciální čas. Maďarský kemp a letní kemp a zimní kemp, všechny kempy, co máme. Samozřejmě všichni vždycky jsme vítáni a pozbuzujeme se k tomu, abychom jezdili na kempy. Pamatuju si, že před pár lety jsem něco řekl. Jsem si nepředstavoval, že by se to někdy mohlo stát. Jsem řekl, tohle by mohl být náš poslední kemp. To bylo v roce 2019 v létě. A pak jsme neměli letní kemp, teda zimní kemp, protože covid. A pak najednou jsem říkal, aha. A strašně nám to chybělo. Jsou to pro nás důležitý časy. Slyšeli jsme v darech, že žijeme v časech nejistoty. Nevíme, co přinese budoucnost. Nevíme, co se stane v politickém světě. Nevíme, jaká země se dostane kam. A možná jednou nebudeme schopní se scházet jakoby mezinárodně. Dělejte si fotky, dělejte vzpomínky a dejte si je blízko k vašemu srdci, protože my nikdy nevíme. To je taková moje malá rada na začátek. Hodiny ještě nefungují, takže půjdeme do přísloví. Přísloví 16. Přečtu pár věcí a pak potom budeme mluvit. Takže přísloví 16. Minulý týden jsem byl v Maďarsku. Bylo to super, že jsem tam mohl jet. Děkujeme, pán Strnajš, že jste tam se mnou strávili ten čas, že jste to se mnou vydrželi. Je to velice statečný muž. Byla to dobrá doba, dobrý čas, který jsme měli. Je velice vzrušující vidět jejich novou halu, kterou budou mít, tu práci, kterou do toho musí investovat a jsem si jistý, že tam bude spousta chyb, spousta věcí, které nepůjdou dobře, ale děláme to pro Boha a Bůh to vždycky požehná, i když se děje něco špatně. Pokud cítíte, že nemáte co dělat, tak samozřejmě jste vítáni k tomu, abyste tam byli pomocí. Přísloví 16, verš 25. Můžeme si něco nalhávat, že jsme na dobré cestě a že slyšeli jsme to od Angelík, že byla přesvědčená, že dělá všechno dobře, že fellowship byl nudný, protože někdo dirigoval. Ona říká, to taky dělá, ale ona nediriguje samozřejmě. Ona je součástí toho nudného klubu, který jenom sedí a zpívá, ale myslím, že se nenudí, když se vzala Tonyho, to asi nebude žádná nuda. Můžeme si nalhávat, že si vedeme dobře. Můžeme si nalhávat, že děláme tu správnou věc, že jsme na správné cestě. A některé věci, které někdo na WhatsApp dává na status třeba nějaký verš, který zní dobře a vypadá to hezky. A pak, když se na to podíváte, je to prostě jenom moudrost člověka. Zní to jenom dobře, jakože by to mohla být dobrá věc, ale není to vlastně vůbec duchovní.
Na cestě do Maďarska jsme jeli s manželkou. Jeli jsme přes Rakousko do Maďarska na dálnici a bylo tam spousta jako práce na silnici. A když je tam nějaký shopping center a je tam prostě je řada, tak já jsem vždycky v té nejpomalejší řadě prostě. Když jako je na nákupu, že jo. A prostě nějaká řada jde vždycky jako rychlejc. A já jsem prostě, vždycky se to stane mně, že jsem v té nejpomalejší řadě. A jak jsme jeli do Maďarska, tak já jsem nevěděl, že tam bude 40 kilometrů práce na silnici a já jsem šel do té, která se pohybovala, do té řady. Kdo si myslí, že to je logický? Samozřejmě chlapy. Takže jsem šel do té řady, která se hejbala. Takže jsem šel do té... Tam u těch svodidel, že jo? Takže jedeš. A takže my jsme se pohybovali a ostatní se stáli. A za 10 kilometrů to se to otočilo, že oni jeli. A za asi 15 kilometrů my jsme se měli jako odbočit, ale my jsme nemohli, protože tam bylo to svodidlo. Takže jsme museli jet skrz Budapešť v pátek odpoledne. A bylo pátek v noc, kdy jsme se dostali k Nigelovi domů. I přesto jsme měli dobrý fellowship, já se svojí manželkou. Ale někdy my jako lidi si myslíme, že prostě si vedeme dobře. Někdy, když nám někdo řekne, moc dobře si nevedeš, bratr, sestra, pastor, i kdyby sestra, to nemyslím nějak blbě, jako, že jako sestry samozřejmě jsou plný moudrosti. Nám můžou říct, děláš něco blbě a ty si můžeš být přesvědčený toho, že děláš dobře, ale neděláš. Jako jedna jako sestra řekla, jsem si otevřela Bibli, najdi si to sám v Bibli. Zjisti si, jak je to napsané z Bibli a nauč se Boží slovo jak a otestuj si všechno, jak to je s Bohem, protože to je pro tebe dobrý. Může se to zdát jako dobrá cesta, ale je to prostě blbá cesta. 1. Korinským 1. Prvním Korinským, 1. kapitola. Úžasná kapitola to je. Si přečteme pár veršů. 27. My si můžeme myslet, můžeme se podívat do zrcadla a říct si, já jsem takový trochu blbej, já neumím zvěstovat, já toho moc nevím. My víme, než běžná náboženská osoba ve světě, protože my máme něco, co oni nemají. Oni to možná mají, ale nevědí, co s tím mají dělat, a to je Duch Svatý. My víme víc, my známe víc, protože nás Bůh učí. Nemyslete si, že já jsem hloupej, protože nejste. Jste narození znovu z vody a z ducha. A každý, kdo je tady, je důležitý. Mladý nebo starý. Pokud jsi naplněný Duchem Svatý, tak jsi dítětem Boha a Bůh nedělá chyby. Byl jsi vybrán a jsi součástí něčeho důležitého. A jsi potřebný. Každý zde je potřebný. Ať jsi mladý nebo starý. A i když si myslíš o sobě něco špatného, tak jsi prostě potřeba. Bůh nedělá chybu. Verš 28. Bůh nám dal něco, protože jsme byli dostatečně pokorní a řekli jsme, já nevím, Bože, naplň mě Duchem Svatým. Ještě si přečteme 30 a 31.
He hath glorieth, that glorieth, let him glory in the Lord. Everything we do, Všechno, co děláme, je k Boží slávě. Bůh nás stvořil něčím jiným, my jsme světlo v tomto tmavém světě. Půjdeme do dalšího verše, 2. Korinským 5. 2. Korinským 5. Půjdeme do mých úplně prvních oblíbených nejoblíbenějších veršů. Jak rosteme v Bohu, tak máme oblíbené verše. Kdo má oblíbený verš? Všichni máme. Ale jak se čas mění, tak máme různé oblíbené verše. A tvůj oblíbený verš záleží na tom, možná tím, čím si procházíš. Když potřebuješ vyléčení, tak tvůj oblíbený verš je o vyléčení. Když jdeš skrz nějaký těžký čas, budeš mít verš oblíbený spojený tady s tím tématem. Máme tyto verše, kterých se držíme. Jsou to ty boží přísliby pro nás. A když jsem viděl to téma kempu, tajemství boží, není žádný tajemství, jak se stát božím dítětem živého Boha, tak co je vlastně problém? Je jeden z mých prvních oblíbených veršů, verš 7. Ne vždycky vidíme, kam jdeme. Nevidíme tu odpověď na tu situaci nebo problém, ve kterém jsme. Ale Bůh to vidí. Bůh to zná. Bůh je stejný včera, dnes i zítra. Navždycky. On byl tam včera, dneska i zítra. A to je pro nás. To je tak strašně neskutečný tomu porozumět. My tomu neporozumíme a snažíme se tomu porozumět s naším malým mozečkem. Ale je to všechno o důvěře, že chodíme ve víře a že jdeme krok za krokem. Bible říká, choďte dopředu, dělejte tu správnou věc, choďte v Duchu svatém, dělejte to neustále, dál, krok po kroku. Bible je plná lidí, kteří kráčeli ve víře. Abraham, Mojžíš, všechny tyto lidi. Noé. Nedávalo smysl, aby Noé postavil archu. Nebylo to logický. Ale Bůh měl plán. A on mu věřil. To byla ta víra. Nemusíme to vidět, nemusíme tomu rozumět, prostě to musíme jenom dělat. Tak je to jednoduchý. Je to jednoduchý? A nebo je to těžký? To je srandovní, protože náš mozek nás limituje. A si řekneme, to nemůže být takhle. Když se podíváme na tu hálu a řekne tu hálu a řekne to nemůže být ono, tam je prostě strašně práce, jsem příliš starý, unavený, co nezvládnem. To nemůže být prostě od Boha, podívej se na další, podívej se na 200 a nakonec vidíš, skončíš v té první. No to jsme prostě my lidi. Musíme kráčet ve víře, ne v tom, co vidíme. 2. Korinským 4, verš 18. Jak se na tohle můžeme podívat? Jak se podíváš na něco, co nevidíš? To je o naší vizi. Naše vize v Bohu a v důvěře v Hospodina. Jak se můžeme dívat na věci neviditelné? Protože ty viditelné jsou dočasné a neviditelné jsou však věčné. Bratři a sestry, nějak naše duše bude žít na věky. Já nemám ani potuchy, jak to bude fungovat. Když se mě zeptáte, jak bude vypadat nebe, jak naše duše budou vypadat, jestli se poznáme, až se potkáme v nebe, nepoznám tě, a tak se omlouvám. Susan spala, teď už je vzhůru. Nevím, jak to bude fungovat, jestli se poznáme. Budeme znát všechny věci.
Ale budu vědět, že Matthew tam je, já doufám. Ale co ty, kteří tam nebudou, budu za to smutnej. Ale Bible říká, Bůh nám otře. Nebudeme mít tělo, ale budeme mít oči, protože nemůžeme mít slzy, když nemáme oči. To je to takový jako zmatečný. Takže prostě jenom by náš cíl měl být tam být a nestarat se o to, jaký to tam bude. Protože tomu prostě všemu neporozumíme. Zkoušíme vymyslet, nebo ty zákony, přírodní zákony, fyzické zákony. Koukejte. Gravitace, spadla tuška. Někdo to objevil před mnoha lety s jabkem. A byl známej. To už tam, gravitace už tam byla, než on to objevil. No, ale byl známej. To jsou prostě zákony, přírodní zákony. A my se snažíme vymyslet ty duchovní věci těma zákonama přirozenýma. A prostě to nedává smysl. Ale na tom prostě nezáleží, je to úplně jedno. My jsme tady, máme Ducha Svatého, milujeme jeden druhého a spolupracujeme v té boží práci. Nerozumíme ani, jak bude vypadat peklo. Asi tam bude teplo. Ale víte co? Já tam nechci jít. Já chci jít do toho lepšího místa. My všichni chceme jít na to lepší místo. Budou tam uličky ze zlata? Bude to jako zlato? A když tam bude zlatý ulice, tak jak doufám, že tam budou bačkorky, protože to je kovový a bude to studený. A nebo že tam bude topení. My tomu nerozumíme, ale Bůh ví. Bude to něco speciálního. Bude to dobrý místo, kde chceme být. Amen. Půjdeme do dalšího verše. 1. Korinským 13. Matthew mluvil o tomhle verši, 13, kapitola 13. Zajímavý, že Pavel to napsal tohleto, 1. a 2. Korinským. Měl asi úžasný vztah s Bohem, Pavel, aby měl tyto úžasné vize o budoucnosti a vize o tom, jak věci by měly být a 2000 let potom my je vidíme a čteme a používáme je v našem shromáždění. To je úžasná věc. Lidé říkají, že chytrý lidi a věci říkají, že Ježíš nikdy neexistoval. Pro někoho, kdo nikdy neexistoval, 2000 let později my po něm pořád mluvíme. To je úžasný. Protože my víme, že existoval, máme ten důkaz. Kapitola 13, verš 12. V 11 začneme. Někdy jsem prostě dětský. Moje chlapy prostě nikdy nevyrostou, jenom prostě hračky jsou trošku dražší. A moje žena říká, ale dospět je něco jiného. Pavel tady používá tento příklad, že když já jsem starý tlustý plešatý muž a vidíte mě na dětském kole, tak si řeknete, to je divný člověk. Proč to nedělám? Když mě vidíte na skateboardu, tak bych spadl a moje kosti by se rozbily, protože jsem starý. Takže vlastně my vyrosteme z těch věcí. Vyrosteme. Někdo ti řekne, chovej se dle svého věku. Řeknu vám příklad jednou, ale ne teď. Verš 12. Bůh ví, kdo jsme. Bůh nás vybral, Bůh nás viděl a my jsme byli poslušní. My jsme měli naší vlastní volbu
ale my jsme si to vybrali. Takže nepochybujme o sobě. Já nemusím nic dělat. Já jsem příliš starý nebo příliš mladý. Můžeš něco dělat v každém věku. Můžeš něco znamenat pro někoho. I když to je jenom prostě někoho potěšit, obejmout, pomodlit se, udělat mu kávu nebo šálek čaje pro někoho. To může, každý má co nabídnout, každý je důležitý. Verš 13. V některých částech Bible se překládá láska. Mluví o lásce. K tomu se vrátíme. Jakoby charita a láska, na to nezapomeňte. Myslete na to a půjdeme teď do kapitoly 11, 1. Korinským 11. Teď jsme měli přijímání. Slyšeli jsme nějaký ty svědectví. Jaký prostě bordel je v tom náboženském světě, letnickém světě. My jsme udělali dneska, co je absolutně unikátní. Slyšeli jsme v těch svědectvích, že někdo dával slovo a najednou skrze to slovo někdo vyskočil a začal něco křičet v jazycích a pak se sednul a pak pokračoval. A to je prostě nepořádek, jako při bohoslužbě. A dneska bylo všechno decentní, všichni věděli, co se bude dít, nebylo tam žádný zmatek, i když děláme ty různé jazyky, ale všichni víme, co se děje a bylo to spořádaný. A když je to maďarštině a tak pak počítám vždycky v maďarštinu, češtinu, tak se říkám, pak se trošičku v tom ztratím. Pak to znělo trošku jako maďarština. Kdo si to taky takhle počítá? Je to úžasný. To, co jsme dneska tady zažili, to, co máme. 1. Korinským 11:24. Pavel tady píše, že my žijeme v Novém zákoně. Ale ve verši 24 tady mluvíme o těle Ježíšově. Pojďme do verš 28. To bylo tak dneska zmíněné. My musíme sami sebe zkoumat denně. Možná si někdy myslím, že jsme na té správné cestě, ale mohli bychom nakonec minout tu odbočku. Můžeme se nám zdát, že jedeme dobře, ale nezkoumejte sami sebe, neporovnávejte sami sebe se sami sebou, ale porovnávejte se s Božím slovem. Je tam prostor pro zlepšení a pokud úsudek je, že tam není místo pro zlepšení, tak je tam prostor pro zlepšení, protože vždycky je tam prostor pro zlepšení. Při každé písničce, kterou zpíváme, při každém svědectví, co slyšíme, při každém slově, co slyšíme, tak se tam můžeme najít prostor pro zlepšení. A pokud to nevidíme, neslyšíme, tak stojíme. A to je skoro stejný jako stání, jako kdybychom couvali. 1. Korinským 12, verš 12.
Třináct. Díky Bohu za to, že to takhle máme. 14. 15. Šestnáct. 15 a 16 tady mluví o lidech, kteří si možná myslejí, já bych možná měl vést to shromáždění, já bych možná měl být ten oversight, já chci být taky něco jiného, buďte spokojení s tím, co máme. Buďme spokojení s tím, co máš a co děláš. Nesnaž se být něco jakoby jinýho, něco víc. 17. Nemůžeme všichni být ucho, nebo oko. Ale nyní Bůh dal tělu údy, každému z nich určil úkol, jak sám chtěl. Bůh to všechno spojil. Dal to dohromady. S časem věci se mění. Bůh tě může použít někde jinde, Bůh tě může dát někam jinam, ale nechme Boha, aby to udělal. Nepoužijeme naši vlastní sílu k tomu to dělat. 19. 20. 21. My potřebujeme nohy, jinak bychom spadli. 22. 23. 24. 25. 26. 27. Zbytek se můžete přečíst za domácí úkol. Mluvíme tady o tom těle. A kdybychom četli v 11. kapitole, tam jsme vlastně si připomínali to Boží tělo. Lidé si myslí, že musí jako že přijímání je jenom ten kalich a to přijímání, ale tohle je to Kristovo tělo. My jsme to tělo Kristovo. My musíme oslavovat a pamatovat si, že tohle je Boží tělo Ježíše Krista. A teďkon přijdu na shromáždění a teďkon si vezmu to přijímání ale nelíbí se mi tamhle ta sestra, tamhle to oko, to se mně nelíbí, nemám ráda, jak se na mě kouká. Nelíbí se mi, jak tamhle ta ruka, nebo tamhle ta noha, nelíbí se mi tato část, nemám ráda tohle bratra, ona mě vynadala, on mě stoupnul na kuří oko a já s nima už nebudu mluvit. Já je nepotřebuju, já nepotřebuju tohle oko, já budu v pořádku jenom s tím jedním okem, co mám. Pamatujeme na to, že celé tělo Kristovo, já doufám, že jo, to je, o čem je to naše
communion, to je ta jednota, tam máme ten stejný cíl, tu komunitu. To je, odkud přichází slovo komunita, communion, že jsme něco common, jako ve společenství, že jsme společné tělo. A není to o tom chlebu a vínu, ale Ježíš říká sám, když nemáš rád svého bratra nebo sestru, tak nemáš se mnou společenství. Ani v tom společenství, v tom těle. Takže tohle je opravdu čas, abychom zkoumali sami sebe s Božím slovem. Zkoumali, zda jsme spojení s tím tělem. Opravdu vzpomínám na to, co Ježíš Kristus dělal a přivezl nás dohromady z různých koutků světa. Jsme toho součástí. Jsme v té jednotě, anebo si říkáme, já tohle nepotřebuju, nebo jeho nepotřebuju. Bratři a sestry, tohle jsou věci, které bychom měli na ně myslet, když bereme přijímání chleba a vína. 1. Korinským 13. Verš 1. And have no charity, I become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understanding all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing. If I don't love my brother or Když nemám rád svého bratra nebo sestru, tak mám problém. Pokud nemiluju tělo Kristovo, když si přemýšlíš nad tím, i já odejdu z mého shromáždění a budu si dělat svoje vlastní, já je nepotřebuju, tak je tam už v základě něco špatně s vaší vizí. My jsme to vidíme to už během let. Lidi, kteří přijdou a odejdou a oni řeknou, ale já se pořád modlím. No, to je dobře. Ale nic tím nedokážeš, když furt někoho budeš nesnášet, nenávidět. A já jsem byl vyléčený. Dobře, v pořádku. Ježíš vyléčil lidi, oni neměli Ducha Svatého. My nevíme, jestli potom obdrželi Ducha Svatého, potom, co byli vyléčení. Jsem si dostatečně jistý, že jsou už mrtví. Ty, kteří Bůh vzkříšil, zachránilo je to, který vzkřísil, oni umřeli už. A spousta lidí má skrze víru nějaké vyléčení nebo odpověď. Někteří lidé byli vyléčení, než byli naplněni Duchem Svatým. A dostali odpověď od Boha. A je to něco, co tě samotný jako spasí? Ne. Stále potřebuješ dojít tomu spasení. Takže se můžeš modlit v jazycích, jak chceš. Můžeš dělat úžasné věci. Ale pokud nemáme tu lásku, takovou charitu, tak nám něco chybí. Charita jako taková je velice zvláštní slovo. Když se podíváme na ten originální text, charita je něco jiného než láska. Máme různé charitativní organizace, které organizují jídlo, peníze do Afriky nebo tam a tam, dělají dobrou práci, učí lidi, aby vykopali jámu, ve které bude voda. Ale když přijdeme k Bohu, tak my musíme něco dělat. Nemůžeš prostě jenom čekat, až se vrátí Ježíš Kristus. Nemůžeme být líní. Musíme něco dělat. Není to jenom o nějaký, jakého je ta charita ve světě, že všechno je organizovaný pro ně. Čtyři.
I want to be your foot. Charity vaunteth not itself, is not puffed up. So charity, or the love of the Lord, it doesn't sort of, look at me. To není láska Boží, nebo není, já mám krásnou sukni, mám krásné nohy a tak dále. My není to o tom, že ukazujeme sami na sebe, říkáme, podívej se, jak jsem krásný. To není ona. Není to jakoby nabobtnaný. 5. Nejsme podezíraví. 6. 7. Haleluja, tohle je naivita. Že si myslíš dobře i o těch, kteří nesmýšlí o tobě. To je taková naivita. Buďme naivní v určitém slova smyslu. Jenom řekne verš Zjevením 2. Všichni tyto lidé dělají dobré věci. Jan tady píše ve Zjevení. Říká, něco mám proti tobě, protože jsi ztratil tu svoji původní lásku. Ale to mám proti tobě, že už nemáš takovou lásku jako na počátku. Všechny tyhle ty pravidla Nigelovi, Benovi nebo Oldovi, můžou to být pravidla mojí ženy, jako třeba seber si ponožky, aby byly vypraný. To je prostě pravidlo. Samozřejmě. Ale kdyby to byly samý ty pravidla, tak je důležité, abychom si uvědomili, zda kráčíme v Duchu Svatém. 1. Korinským 14. 1. Korinským 14. Je o darech Ducha Svatého. Verš 27. Tady vlastně sebereflexe. Když máme naše nedělní shromáždění, někdo začne, tak ty buď ticho. A je to dobrý pro nás. To zkoumat sám sebe, prozkoumat. I lidi ve shromáždění můžou říkat, byste neměli soudit. A tady napsáno, my musíme soudit. Samozřejmě, že musíme soudit. Mluvíme o milosti Boží. Nemůžeš mít milost bez soudu. No, o tom jsem mluvil trochu v létě na letním kempu. Musí být prostě soud. Byli jsme všichni souzeni, než jsme přišli k Bohu. Ale jenom díky Boží milosti my jsme tady a jsme zachráněni skrze tu milost. Ale předtím jsme museli být trochu souzeni. Nemůžeš ukázat někomu milost, pokud tam není žádný rozsudek nebo posouzení. My víme, co slyšíme. Jednu poslední věc, kterou bych chtěla říct, že je úžasná věc, když Bůh mluví skrze bratra nebo sestru. Já doufám, že na to dáváme pozor. Že to vnímáme a neříkáme si, doufám, že on poslouchá, nebo on poslouchá. Tak to děláme prostě z vlastních sil. Ale když mluví Duch Svatý, tak to není o našich frustracích. Ale je to o budování církve, ne o pokořování církve. Není to o našich frustracích, je to o tom, co je dobrý pro všechny. Je to povzbuzení
Dary proroctví jsou pro ty naplněný Duchem Svatým, aby se budovala církev, abychom se naučili a mohli růst. To jsou důležité věci v našem shromáždění. Půjdeme do Filipským 3. Philippians chapter 3. Pavel apoštol, jsme slyšeli, napsal většinu Nového zákona, byl to úžasná osoba. Měl úžasnou vizi, hodně cestoval, byl uvězněný, bitej, kamenován. Hodně věcí se mu stalo a udělal. Ale vždycky myslel na shromáždění, na církev. Jeho církev nebo jeho mysl byla vždycky na svatých. Se svatými. Verš 13. To je taky jeden z mých oblíbených veršů tohle. Pokud někdo nedělá chyby, tak nic neděláš. Nemůžeš dělat chyby, když nic neděláš. Děláme chyby? Ano. Bratr a sestry dělají chyby. Pastoři? Představte si to, pastoři dělají chyby. Ten. Jo, i my, pastoři, děláme chyby. Modlete se za nás. Hlídejte je. Pokud vidíte něco, že se něco děje špatně, pokud vidíš, že něco mu upadne, tak běž za ním se smetnáčkem a s lopatkou a buď připravený jako zaplnit ty prázdné místa. Pomozte, děláme to pro Boha. My nebudujeme a nejdeme s baterkou a neříkáme, pastor udělal chybu, nebo pastorová žena udělá chybu. Cože? Jo. A co jako? Aspoň něco dělají, aspoň se hejbou dopředu. Musíme zapomenout to, co je za námi, ale dívat se na to, co je před námi. Když držíš pluh a koukáš se zpátky, tak nejseš hoden Božího království. Pohybujeme se dopředu. Můžeš se modlit od rána do večera, od večera do rána, nekoukat na televizi, nejíst. A budeš nádherně zpívat a budeš prostě mít krásný slova a řeči a budeš mít tohleto všecko dělat, ale nebudeš mít tu lásku. Pastor Godfrey říkal něco před pár lety a říkal, můžete být všichni pokřtěný a nikdo se nedal pokřtít. A on říkal, Bůh tě miluje. Bůh chce, abys byl zachráněný. On chce mít s tebou vztah. To je proč. A jak Bůh začal, že stvořil svět a potom postavil člověka a chtěl mít vztah s člověkem. A Adam a Eva to prostě spackali. A dali vlastně vinu ďáblovi. Chudák ďábel. To byl vtip, prosím vás, jo? Neměl nohy, aby se za sebe postavil. Chudák ďábel. To jsou vtipy. Bůh chtěl vztah s jeho stvořením. A skrze starý zákon od Abrahama až do Ježíše Krista Bůh zkoušel mít vztah s jeho stvořením. A jeho syn Ježíš Kristus přišel a my můžeme mít teď vztah s žijícím Bohem. Dveře jsou pro nás otevřeny. Máme písničku Otevřené dveře.
Jediné, co musíme udělat, je jít skrz ty dveře a doufat v Hospodina a důvěřovat mu, dělat věci s Bohem. Lidi mě obvinili, nemáte svůj vlastní názor? A pastora Reného, ne, já nemám. Tato celá kniha ji nezajímá můj vlastní názor, to jsou boží názory. Lidstvo jako takový dělali spoustu blbých chyb jenom pro svý vlastní názory. Někdy mluvíme o návratu Ježíše Krista, jak budeme vládnout 1000 let a budeme soudit tehle svět. Kdo bude chtít hlídat karabský, kdo bude vládnout nad Islandem? Nikdo. Já to nevím, jak to bude fungovat. Já si to prostě jenom představuju. Ale bude to prostě úžasná věc. Žádný politici, žádný blabla, keci. Žádný skrytý malý písma, či co. Všechno bude perfektní a bude to dobrý. Jaká úžasná věc. Čas. Když jsem vyrůstal, tak jsem nesnášel čas, ve kterým jsem se narodil. Jsem to úplně nesnášel. Já jsem chtěl jít zpátky o pár stovek let, kde byli piráti, kteří objevovali nové části Afriky a viděli tyhle věci, které byly. Austrálie byla objevená. Já jsem to říkala, všechno už bylo objevené, už byli lidi na měsíci a ve vesmíru a tak dále. A už jsem si říkal, už není co objevovat. A potom moji rodiče přišli do shromáždění a já jsem objevil něco mnohem většího než tohleto všecko. Větší a lepší, než vůbec jsme schopni naším okem zvládnout. Věci, které jsou věčné. Budeme žít na věky a nikdy se nebudeme nudit. Cože? To je neskutečný. Strašně jsem chtěl lítat vždycky jako Superman. Běžel jsem z kopce jako Superman a jednou to prostě udělám. Až uvidíte někoho, kdo takhle se říká, běží a to říká, hele, Ben konečně lítá, už mě nechytíte nikdy. Bratři a sestry, to, co máme, je tak něco neskutečného a já doufám a modlím se, že nikdy nestratíme radost a doufám, že nikdy se nezastavíme, že vždycky se budeme pohybovat dopředu. Všichni děláme chyby a můžeme říct, pardon, ale jdeme dál. Tak, to je všechno ode mě. Teďka budeme mít prayer line, kdybyste se chtěli za něco pomodlit, budeme se modlit za naše bratry a sestry v našich srdcích. Pokud se chcete pomodlit za nějaké svoje osobní věci, modlete se za lidi, kteří budou cestovat zpátky domů. Right.
Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. So, Takže oficiálně jsme na konci českého kempu. Je to smutný, ale bylo to super, že jsme tady mohli být. Ještě nejsme úplně skončený. No teď nevím. Pastor Ben za mnou přišel před shromážděním, říká, ty jsi velice statečnej, že máš bílý kalhoty. A pak se perem pošpinil. To je super. Takže zakončíme. Vemte si všechny svoje věci pryč. A jak odcházíte, dejte na sebe ty židle jakoby do prostřední židle, pokud zvládneme. Takže potřebujeme vrátit klíče na recepci. Všechny odpadkové koše dejte na chodbu sundat povlečení. A pokud jste něco rozbili, kdybyste byli trošku takový malí vandalové, tak nám řekněte, prosím vás, co jste udělali, abychom o tom věděli. Zbyly nám nějaké věci z toho krámku, takže pojedete daleko, takže si možná sebou chcete něco vzít, takže tak shop si tam vykupte ho, zbytek. Protože pak to nemusíme brát my zpátky do Trutnova a nebudeme ztrácet peníze v tom. I když tohle je konec té oficiální části naše kempu, takže kdo zůstáváte po kempu, nebo chcete zůstat díl, máme tam nějaké jídlo, Timmy? A budou tam pici. Tohle je český kemp. Czech kemp je prostě lepší než tohle. Takže budeme mít pici v hale. Pokud jste návštěvník a zůstáváte třeba do zítra, nebo i kdybyste nezůstávali do zítra a chcete přijít, tak ve 3 hodiny budou asi pici v hale. Budeme v hale před 3, bude tam nějaký fellowship. Takže ve 3 hodiny očekáváme příjezd pic. A jedna další věc. Asi klidně dřív můžete přijet. Náš tým je velice rychlej, takže ty pici budou asi trošku dřív. Nejlepší nakonec. Chci vám jenom říct, děkuji, že jste přišli, protože je to velice vážený pro nás, že bratři a sestry, že 700 kilometrů z dálky přijíždíte k nám, abyste s námi byli a měli s námi společenství. A že s námi sdílíte, můžeme vámi sdílet váš čas, protože pro nás, my si toho velice vážíme. Takže děkujeme moc. A taky můžete vidět, jak velice dobrý tým my máme. A můžu jenom říct děkuji týmu tomu našemu díky. To je všechno, co jsem chtěla říct. Se dojal sám sebe. A pizza bude dobrá. Kdo měl super kemp? Takže jsme udělali český kemp, byl opět super.
Můžeme to dát do reportu. Takže muzikanti, neví, jestli se tam vidíte. Great and mighty is the Lord our God. Okay. Okay, on 4. 1, 2, 3, 4. Great and let's stand up so that we can thank the Lord for this camp, for this time which we've had. Let's ask Pastor Nigel to do that. Hallelujah. Praise the Lord. Lord, we have a wonderful position, Lord, being your children, Lord, being part of your body, being able to work with you, Lord, and learn from you, Lord, and to overcome whatever it is that we need to overcome, Lord, in every day of our lives through the Holy Spirit, through your grace and power. Lord, we have learned so many things at this camp, but we know, Lord, we need to put them into action. There's much to do, Lord. There's much work to be done. There are many souls to be saved, and we're part of that work. Lord, we just ask that you help us to go forth, Lord, forward, Lord, from this moment in time, in unity through that Spirit, to be able to do the things you wish of us, Lord, to glorify you, to be in unity, Lord, to work with one another, to overcome any obstacles that may be in front of us, Lord, that this world may put on, indeed, that we may put upon ourselves. And we just know, Lord, that by doing so, by living in the Spirit, by walking in the Spirit daily, we will do as you wish us to do until your Son returns. We give you praise, we give you glory that we're never alone in this. We give you praise and we give you glory, Lord, that we do everything, Lord, with a good heart to glorify you through your Son. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Okay, these are the days of Elijah. Let's go out on the high notes. It says 1 of 8, but we're not going to sing every slide, right, Taddy? There's some at the end which we're not going to sing. Can we just have a quick look at the end? We're going to sing all this, yeah, sing that. Yeah, that's good. Okay, good. It's correct. It's been wrong in the past. On 4, 1, 2, 3, 4. These are
thank you very much for joining us. Please take your